Return je stejně důležitý jako podání. Pokud v zápase nejsme schopni kloudně trefit servis nebo return, patrně moc výměn si nezahrajeme a ani moc bodů nevyhrajeme. Na téma tenisového podání jsme dělali už 2 videa, a tak by stálo za to se podívat i na return. Takže ahoj, já jsem Zdeněk z tenisového blogu a pojďme se podívat, jak zlepšit return. Slovo return uslyšíte asi ještě milionkrát, takže se obrňte trpělivostí. Tenisové podání je nejnáročnější tenisový úder, ale má tu výhodu, že na něj máme dostatek času a v podstatě jej neovlivní kvalita soupeře. U returnu toto neplatí. Ten je závislý na tom, jak soupeř dobře a rychle podává. Ale stejně máme několik bodů, které nám pomohou return zlepšit. První důležitou věcí je postavení na kurtu. Postavení při returnu závisí na mnoha věcech. Jednak na tom, jak soupeř dobře podává, zda je to levoruký nebo pravoruký hráč, jestli podává z levé nebo z pravé strany, jestli dává servis spíš napřímo, anebo s výraznou boční rotací. Pokud soupeř má rychlejší servis, tak doporučuji rozhodně stoupnout si dál za základní čáru. Pokud naopak podává třeba druhé podání takzvaným rekreantským padáčkem, tak klidně si stoupneme i před základní čáru. Pokud soupeř podává z jeho pravé strany a je to pravoruký hráč, a my jsme také pravoruký hráč, tak je vhodné nebo ideální stoupnout si pravou nohou blíže k boční singlové čáře. Díky tomu budeme schopni vykryt jak servis na téčko, tak i servis, který půjde hodně ven z kurtu s boční rotací. Pokud soupeř podává z jeho levé strany, tak opět je vhodné stát levou nohou blíže levé singlové čáře. U returnu je zásadní být v kolenou a na špičkách. Díky tomu potom budeme schopni rychleji reagovat na směr podání. Další důležitou věcí je držení rakety. Pokud jsme pravoruký hráč, držíme raketu v pravé ruce nečekaně a přechytnutou na forehand. Kdybychom drželi raketu na plocho, trvá nám hrozně dlouho přetočit na forehand nebo na backhand. Pokud držíme na forehand, snadno odehrajeme forehandový return. Pokud jde servis na backhand, tak pomocí levé ruky snadno přetočíme a hrajeme backhand. Někteří rekreační hráči drží raketu na kladívko a pak musí na obě strany přetáčet. Nebo někdo drží raketu na backhand, ale to není ideální, protože přetáčet na forehand je složitější než obráceně. Důležitým nebo asi tím nejzásadnějším bodem u returnu je pohyb proti balónku. Když se podíváme na světové hráče, tak si můžeme všimnout, že dělají takzvaný split step, což je takový drobný poskok, většinou s nožmo, který jde směrem proti balónku a z něj potom následuje krok doprava nebo doleva podle toho, kam letí balónek. A ten split step většinou vypadá tak, že jsme na špičkách, máme pokrčené kolena. V momentě, kdy soupeř udeří servis, uděláme tento mírný poskok dopředu a tomu se říká split step. Například Roger Federer dělá tento split step buď s nožmo, anebo pokud je pomalejší servis, tak udělá jeden delší krok dopředu a potom následný split step. Po split stepu následuje samotný nákrok na úder. Tento krok v žádném případě nesmí směřovat od míče nebo dozadu od míče, ale spíše proti němu. Takže v případě forehandu pravou nohou nakročíme šikmo dopředu, v případě backhandu levou nohou šikmo dopředu proti balónku. Druhým zásadním bodem je samotná příprava na úder nebo nápřah. Nápřah záleží na tom, jak má soupeř rychlý servis. Čím rychlejší servis má, tím kratší nápřah uděláme. Jak jsem říkal v prvním bodě, po nákroku do forehandu nebo do backhandu nám v podstatě stačí vytočit ramena, udělat krátký nápřah a pohybem dopředu využijeme energie celého těla, ale také energie servisu nebo rychlosti servisu a tím jsme schopni rychle a snadno odehrát return. Ještě je jedna velmi důležitá věc u returnu.
Je potřeba proti balónku jít ramenem, rozhodně nestát u něj čelem. Pokud dáme do úderu rameno, jsme schopni zahrát return tam, kam chceme. V případě, že soupeř má opravdu hodně rychlé podání a my nestihneme udělat kompletní přípravu na úder, můžeme jej v podstatě jenom narazit. Vypadá to tak, jako když hrajeme volej. Vytočíme rameno a tělem jdeme proti balónku. Abych to shrnul, jak jsem říkal na začátku, return je opravdu velmi důležitý úder a je potřeba jej dostat do kurtu. Pokud return hnedka zkazíme, tak patrně moc balónku nemůžeme vyhrát. U returnu je tedy nejzásadnější pohyb proti balónku. Díky tomu budeme schopni využít energie, kterou dal do míčku soupeř, a spíše tak zahrajeme return do kurtu. Další důležitou věcí je jít ramenem proti balónku. Napište nám dolů do komentáře, s čím u returnu máte problém vy, a my třeba natočíme druhý díl tohoto videa. A pokud se vám video líbilo, tak ho sdílejte, lajkujte, sledujte náš kanál, Facebook, Instagram a také náš blog. Čau.